Strana 58, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte neznámé a řekněte, co v příkladech jednotlivé neznámé znamenají. No tak to bude zajímavé. Takže úloha A. Žáci se rozdělili do tří skupin, žádný žák nezbyl. V jedné skupině bylo 8 žáků a mám zde rovnici. Takže u úlohy A mám rovnici x. Děleno třemi rovná se 8. Tak. Hele, žáci, takže to je x, to jsou všichni žáci ve třídě, se rozdělili do tří skupin, děleno třemi, a v jedné skupině bylo osm žáků. Takže já, když vypočítám x, rovná se 8 krát 3 x rovná se 24. Takže já jsem vypočítal, kolik žáků je ve třídě. Je to tak? Ano, celkový počet žáků. Jdeme dál. B. Předepíši Večko. Byli tři sourozenci. Tatínek dal každému 20 korun. Mhm. A mám tady rovnici. X děleno třemi rovná se 20. Tak tohle vypadá. Tatínek dal třem sourozencům 20 korun. Takže se ptáme, kolik Tatínek měl před tím rozdělením u sebe peněz, nebo vlastně kolik peněz dal všem třem sourozencům dohromady. 20x3x x se rovná 60. Takže štatínek rozděloval 60 korun třem sourozencům po 20. Je to tak? Celkový počet korun, které dal tatínek sourozencům. Bezvadný, tohle mě baví. Tak C. Na pastvě se páslo 16 ovcí. A je u toho rovnice x děleno čtyřmi rovná se 16. Tak z tohohle je akorát, že tady je 16. Tak to je těch 16 ovcí. A co znamenají ty 4? Jo, aha, pozor. To by mohly být nohy. Takže tohle, ovce má čtyři nohy, že jo? Takže to x je počet nohou všech 16 ovcí na pastvě. Takže 16 krát 4, 4 26, 6, rovná se 64. Takže úloha by zněla, kolik nohou bylo na pastvě, když se tam páslo 16 ovcí. Takže všechny nohy... Děleno čtyřma rovná se počet ovcí. Tak, C, D, trošku zpomalím, abyste mohli taky. Tohle je něco podobného. Jo, já jsem to zapomněl ještě zkontrolovat. Celkový počet nohou. Mhm, jasný, tak. No a D, zkuste vy. A především, řekněte si, co znamenají jednotlivé neznámé. Tak to zkuste. Na dvorku pobíhalo 8 slepic, Co máme tady? X... Jeleno, dvěma rovná se 8. No, říkáte, že je to úplně to samé jako s těma ovcema, akorát, že ty slepice mají dvě nohy. Takže x rovná se 8 slepic krát dvě nohy. x rovná se 16. Když vidím na dvorku 16 nohou a poznávám, že to jsou domácí ptáci, slepice, takže kolik jich tam bylo? 8. Jo, je to tak? Teď jsem to trošku formuloval nešťastně, no ale dobrý, to přežijeme. Tak fajn, tohle byly docela zajímavé úlohy, no a já si myslím, že byste si mohli třeba nějakou podobnou s těma nohama zkusit vymyslet i sami.